Po delší době bych vás ráda všechny pozdravila. Hned na úvod se omlouvám, mám nějakou alergickou rýmu, tak snad mi bude rozumět, nebudu tolik hůňat. Konečně jsem se dostala k tomu, že vám ukážu háčkované prostírání. Je to opět z příze kordy, akorát tentokrát teda 3 mm, ne 5 mm, takže to je ta uší. K tomu jsem si vzala háček číslo 6, je to tak, je to vidět, jo, je 6. A přiznám se, že teda dlouho jsem ho neháčkovala, tak doufám, že si nějak rozpomenu, ale já myslím, že jo. Tak nebudeme ztrácet čas, jdeme na to. Jinak klubíčko jsem si teda přemotala, já to tak mám ráda, prostě aby se mi to nezamotalo, a na jedno prostírání si myslím, že spotřebujeme tak 3/4 klubíčka, pokud si dobře pamatuju, no uvidíme na konci. Tak, začneme. První řada je teda magický kruh. Já dělám to tak, že vlastně udělám jedno řetízkové oko a potom si to takhle objedu tím háčkem, naberu a protáhnu. Jo, a ono to má potom, je to úplně tak není vidět, ale ono to připomíná ten tvar toho dlouhého sloupku. Vidíte to? Když bych udělala dvě řetízková oka, tak to vypadá trošičku jinak. Když to tím, že jsem udělala jedno řetízkové oko a tu druhé jsem si tak jako obtáhla kolem dokola, tak to vypadá podobně jako ten dlouhý sloupek. Tak, my těch dlouhých sloupů uděláme 10. Ta náhrada je první dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a pokračujeme. Třetí dlouhý sloupek, tak čtvrtý, pátý, šestý, doufám, že to je vidět, už je večer, je tma, sedmý, osmý, devátý a desátý, jo, takže máme takhle 10 dlouhých sloupků. Teď tou nitkou, která mi tady zbyla, tak to stáhnu. Musím opravdu hodně zabrat, aby tam bylo to očko uprostřed co nejmenší. No a teď vlastně, jak se v tom vyznat, jo? Abyste věděli, za co máte zatáhnout, tak tady by byla ta dvě řetízková oka. Takže tady si píchnu háček a stáhnu to. Jo? A vidíte, že mám krásně 10 dlouhých sloupků a vůbec tam není poznat ta náhrada. Jo? Ty dvě řetízková oka by byly poznat. Ale pokud to uděláte tak, jak jsem ukazovala na začátku, já vám to ukážu tady ještě jednou. Udělám si vlastně jedno řetízkové oko a teď ten háček si píchnu jako ze zadu, tam si naberu tu přízi a protáhnu to dopředu a protáhnu. A vidíte, že to je jako podobný tomu dlouhému sloupku, protože když bych udělala dvě řetízková oka, jedno už mám, druhé, respektive třetí, bych měla na dlouhý sloupek, tak to vypadá úplně jinak. Takže ta náhrada za ten dlouhý sloupek tím, že to udělám takhle, mně přijde jako super, že to opravdu není poznat. Jo? Takže první řada byl ten magický kruh, jak se tomu říká, a máme 10 dlouhých sloupků. Tak, druhá řada, budeme pokračovat, takže ještě jednou ukážu tu náhradu za ten dlouhý sloupek, udělám si jedno řetízkové oko, háček píchnu dozadu, takhle to jako obmotám dopředu a protáhnu. Jo, vypadá to teda jako dlouhý sloupek, takže to je ta náhrada za dlouhý sloupek. A teď do každého oka budu píchat, nebo budu dělat dva dlouhé sloupky, takže nahodíme, jo, protáhneme tady do té dírky, teda píchneme, tak jednou, po druhý a zase nahodím si a do stejné dírky, jednou, po druhý, tak. A to znamená, že vždycky nahazuju a teď už píchám do další dírky, tak, jednou, po druhý,
a zase jednou po druhý, jo? Takže tady mám dva dlouhý sloupky, tady mám dva dlouhý sloupky, nahodím a přejdu do dalšího oka, do další té dírky píchnu. Tak. Takže druhý dlouhý sloupek, přesuneme se dál a zase dva dlouhé sloupky. Tak, zase se přesuneme dál do stejné díry, udělám dva dlouhé sloupky. Tak, mám je tam, píchnu do dalšího očka, tak jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek. Tak, pokračujeme dál, jeden dlouhý sloupek. Druhý dlouhý sloupek. Jo, už se nám to rýsuje. Tak zase do další dírky. Jeden dlouhý sloupek. A druhý dlouhý sloupek. No se to teďka zdá, že jako se to zvedá nahoru, ale nebojte se, těmi dalšími řadami to lehne potom dolů, jo? Tak, tady už mám dva dlouhé sloupky, takže pokračuju dál. Píchnu. Jeden dlouhý sloupek. A druhý dlouhý sloupek, tak a teď já, když si to spočítám, tak tady mám náhradu za ten dlouhý sloupek a tady mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, tak, 19 a 20, plus ta náhrada, jo, mám 20 dlouhých sloupků a tady je ta náhrada, takže zase, tady by byly dvě řetízková oka, tady jako by to třetí, takže tam píchnu pod ty dvě nitky a udělám pevné oko, jo? Tak, doufám, že to je vidět. Tak, takže to jsou první dvě řady. A už jsme u třetí řady. Tak, uděláme si zase náhradu za dlouhý sloupek, to znamená jedno řetízkové oko. Ze zadu naberu, protáhnu dopředu. Tak, vypadá to jako dlouhý sloupek. Tak, ve třetím řádku vlastně vždycky uděláme jeden dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko. To znamená, ta náhrada je jako dlouhý sloupek a teď udělám jedno řetízkové oko. Nahodím si a do každé dírky budu píchat nebo budu dělat jeden dlouhý sloupek. Takže tuhle tu první hned u té náhrady tu vynechám a píchnu do té druhé. Tak. Dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko. A vznikne nám tam takovýhle jako okýnko. A zase nahodím hned do další dírky, jo? Tak, jeden dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko, jo? Vidíte, takhle tam vznikají takovýhle jako okýnka. Tak, zase nahodím a hned do další dírky. Jeden dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko nahodím a hned do další dírky dlouhý sloupek, řetízkové oko. A takhle to střídám hezky, dokud neukončím tu řadu, jo? Tak, jeden dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko nahodím, jeden dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko, jo, vidíte to? Tohle prosím vás, ten konec ze zadu, takže komu to tam vadí, jak to může ustřihnout, a to vždycky stříhám na konci a pak to takhle zatavím, jo? Tak. Takže takhle tam vznikají hezky ty dírky. Takže jedeme dál. Se mi tady motá klubíčko, hodím ho na zem. Tak, jeden dlouhý sloupek. A jedno řetízkové oko, dlouhý sloupek, řetízkové oko. Tak. Na to řetízkové oko nesmíme zapomenout, pak by nám tam chybělo v té další řadě. Dlouhý sloupek, řetízkové oko.
Za chvíli budu na konci. Ještě pár oček. Tak. Dlouhý sloupek. Řetízkové oko. Potom ty řady, co budou delší, tak to samozřejmě vždycky tak nějak střihnu, ať nemusíte koukat na celý to kolo, jak háčkuju. Teď to ještě jde. Tak. Jo, vidíme. Hezký dírky tam takhle vznikají. Paráda. Tak. A teď vlastně tady by se ještě dalo píchnout, ale tam už by byly dva sloupky jako vedle sebe. Jo? My potřebujeme tu mezeru. To znamená, tady je náhrada za ten dlouhý sloupek a tady hned pod to řetízkové oko první, které tam vidím, píchnu háček, jo, pod dvě nitky a zase udělám pevné oko. Tak. Takže to je třetí řada. Tak, do této chvíle ty náhrady vždycky za ten první dlouhý sloupek nejsou až tolik vidět, ale teď už teda v té čtvrté řadě to bude trošičku znát, ale jiný způsob jsem nevymyslela, ale jako v konečném jako výsledku, až bude prostě to prostírání celý háčkovaný, tak to zase tak jako hrozný nebude. To uvidíte později. Tak, uděláme si zase tu náhradu, to znamená jedno řetízkové oko. Takhle si to protáhnu. Tak. Mám dlouhý sloupek, jo, ten mi navazuje na ten předchozí. Já ho v těchto místech právě zrovna nepotřebuju, ale hold teda to ukončení bude prostě trošičku vidět. Tak, teďka my do těch mezer, které tady vznikly, vždycky uděláme dva dlouhé sloupky a mezi tím jedno řetízkové oko. Takže si nahodím, udělám jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek do stejné mezery. Tak a jedno řetízkové oko. A pokračuju dál. Jo, zase takhle to hezky podeberu dovnitř do té mezery. Jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko. Jedeme dál, nahodím si do další mezery. Jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko. Ještě pojedu, tak do další mezery, jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a jedno řetízkové oko. Zase to řetízkové oko je tam důležité i z toho důvodu, aby se nám to právě to prostírání nezvedalo, aby to hezky leželo, jo? Tak a v další řadě samozřejmě budeme potřebovat, takže takhle nějak to vypadá. Jedete pořád dál, jo, do mezery. Dva dlouhé sloupky, jedno řetízkové oko. Dva dlouhé sloupky, jedno řetízkové oko a tak dále. Tak já už jsem skoro u konce té čtvrté řady. Zbytečně neutahujte a vidíte, že když to neutahujete, že opravdu to prostírání krásně leží. Vůbec se mi to nezvedá nahoru, krásně mi to leží na stole. Jo, takže dokončím to zase do mezery. Dva dlouhé sloupky. Jeden a druhý, vůbec to neutahuju, jedno řetízkové oko a zase jeden sloupek, druhý sloupek. A tady už to řetízkové oko nedělám, protože tady mám tu náhradu za ten dlouhý sloupek. Jo? A to je to místo, kde to bude vidět, protože správně bych tady ten dlouhý sloupek neměla mít. Měla bych udělat jedno řetízkové oko a ukončit to, ale já tam mám náhradu za ten dlouhý sloupek. No ještě jsem nevymyslela, jak to prostě udělat líp, aby to nevadilo, no. Ale ono to není tolik vidět. Tak. A končíme pevným okem. Tak. Jo, takže máme čtyři řady hotové. Hezky to leží. Pokračujeme pátou řadou, takže si zase uděláme si tu náhradu za dlouhý sloupek, to znamená jedno řetízkové oko, ze zadu naberu dopředu a protáhnu, jo? Mám náhradu, tak nahodím si. A teď dávejte dobrý pozor. Ukážu vám to tady. Tak, tady je ta mezera, v ní mám dva
dlouhý sloupky. A teď já vždycky budu píchat. Tady mi teďka vznikla, tam, kde je vlastně ten dlouhý sloupek potitak, tam mi vznikla jako pomyslná mezera. Tak tam budu píchat dva dlouhý sloupky. A tady mezi ty dva dlouhý sloupky do tohohle očka píchnu další dlouhý sloupek. A zase do mezery dva dlouhý sloupky sem píchnu jeden dlouhý sloupek. Dva sloupky a mezi dva dlouhé sloupky jeden dlouhý sloupek. Tak teď to vypadá tak jako složitě. Nicméně ono to potom bude vypadat, že vlastně jsou to jenom dlouhý sloupky kolem dokola, jo? Tak teď je hrozně důležitý, abyste první dlouhý sloupek udělali hned, jak je ta náhrada, tak hned do toho prvního oka, jo? Takže nahodím, udělám jeden dlouhý sloupek, tak nahodím. Teďka mezi dva sloupky, který tady mám, jo, do té díry udělám jeden dlouhý sloupek, zase, to je jenom ten začátek. A teď už se to bude střídat pravidelně. Tak, vždycky si pamatujte, tam, kde je dole dlouhý sloupek, tak nad ním je mezera. A do té mezery já udělám dva dlouhé sloupky. Takže, jeden, druhý. Žádný řidičský okam tam teďka nejsou. Tak, a teď mám vedle sebe dva dlouhý sloupky, vidíte je, vedle jsou mezery. Tak tam, kde jsou ty dva dlouhý sloupky, tak mezi ně sem do toho, do té díry píchnu a udělám jeden dlouhý sloupek. Tak, žádný řetízkový oko nedělám. Pokračuju dál. Teď tady mám zase mezeru. Takže tam budou dva dlouhé sloupky. Jeden dlouhý sloupek a druhý dlouhý sloupek. A teď mám dva dlouhé sloupky vedle sebe, takže tady do toho očka píchnu a udělám jeden dlouhý sloupek. A zase do mezery dva dlouhé sloupky, jeden, druhý, tak. A v předchozí řadě dva dlouhé sloupky vedle sebe, takže tady do toho očka udělám jeden dlouhý sloupek, jako kdyby mezi ně. A už tady mám zase díru, takže pojedu dva dlouhé sloupky, tak. A tady pojedu mezi dva dlouhé sloupky, udělám jeden dlouhý sloupek. Tak. Jo, a vidíte, že to vlastně vypadá jako samé dlouhé sloupky vedle sebe. Tak, akorát, že tady jsou vždycky dva, v těch mezerách jsou dva. Jo, a tam, kde mezera není, tak tam jenom jeden. Tak, takhle nějak to vypadá. Tak já vám ukážu ještě ukončení té páté řady. Takže zase mám tady tu velkou mezeru, takže do ní udělám dva dlouhé sloupky. Potom vidím dva dlouhé sloupky, takže mezi ně do tohohle očka jeden dlouhý sloupek. A potom píchám i tady do toho očka, který je u té náhrady. Jo, tam udělám taky jeden dlouhý sloupek. Tak a tady pod to první řetízkové oko, tohle je ta náhrada, a pod první řetízkové oko, které vidím, píchnu háček, pevné oko. Tak. A tady vidíte, že vlastně v 1, 2, 3, ve čtvrté řadě, pardon, tak ve čtvrté řadě, tam jsou vždycky takhle mezírky a tady jediná chybí, protože tam nám tam vadí ta náhrada, která kdyby tam nebyla, a tady špatně to řekl, kdyby tam nebyla, tak by tam byla ta mazírka, která by tam měla být a bylo by to mnohem hezčí. Ale nepřišla jsem na to, jak to udělat, aby prostě jsem tam tu náhradu nemusela dělat, no ale nějak tu řadu začít musím. Takže kdyby se na to některá z vás přišla, byla bych moc ráda, ale už se nám to rýsuje, máme pět řad hotových, jdeme na šestou. Tak, šestá řada, začínáme opět tou náhradou za dlouhý sloupek. A tady vlastně v téhle řadě my budeme dělat jenom dlouhé sloupky, přičemž každý desátý sloupek zdvojíme, jo. Takže náhradu nepočítáme a jedeme hnedka sem do toho prvního oka. Jeden dlouhý sloupek a do dalšího. Druhý dlouhý sloupek. A třetí, já vám ukážu jenom ten začátek, jo, pak už to zvládnete. Čtvrtý,
pátý, šestý dlouhý sloupek, tak sedmý, osmý, devátý, tak ty byly single a teď desátý dlouhý sloupek zdvojíme, to znamená, že do stejné dírky uděláme dva dlouhé sloupky. Je to samozřejmě z toho důvodu, aby se nám to nezačalo zvedat nahoru. Ono se to trošičku zvedat bude, ale hnedka sedmou, osmou, devátou řadou, prostě tím finishem, to zase hezky položíme, jo? Takže nemějte strach. Takže máme náhradu, tu nepočítáme a pak počítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a desátý je zdvojený. A takhle pokračuju zase 9 a desátý udělám zdvojený, jo? A jedu až do konce. Tak, zase vám ukážu ukončení té raz, dva, tři, čtyři, pět, šesté řady. Tak, teďka, jak jsme zdvojovali, jo, zdvojili jsme poprvý, to znamená 11 oček, po druhý 22 dlouhých sloupků, po třetí máme 33 dlouhých sloupků, po čtvrté 44 a teď jsme 55 dlouhých sloupků máme, jo, když nepočítáme tu náhradu. Tak 55 a počítáme dál. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak a teď tady máme 10 a měli bychom zdvojit, ale zdvojovat nebudeme. Píchneme to hned vedle do toho posledního očka a tam máme tu náhradu, takže tam se to bude jevit vlastně jako zdvojený dlouhý sloupek, jo, vedle sebe. Tak a teď už jenom pevným okem hned pod první řetízkové oko, které tam vidíme, píchneme, utáhneme pevným okem. Tak. Už se nám to krásně rýsuje, jo? Malinko se to teď zvedá, ale dalšími řadami dáme vše do pořádku. Tak, půjdeme na sedmou řadu. Takže sedmou řadu začínám zase tak, že si udělám náhradu za dlouhý sloupek, ten první, a teď si udělám dvě řetízková oka a to očko, který je hned tady u té náhrady, vynechám a píchnu do druhého očka, udělám jeden dlouhý sloupek. Tak, takže dlouhý sloupek mám, vznikne mi tady vlastně kvárle velká mezera a zase dvě řetízková oka. My už jsme něco podobného dělali ve třetí řadě, akorát jsme dělali jenom jeden dlouhý sloupek, jedno řetízkové oko, teď děláme dlouhý sloupek a dvě řetízková oka. Takže teď mám dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a nebudu píchat do každé dírky, ale vždycky jedno to očko vynechám. To znamená, tady mám dlouhý sloupek, tohle vynechám a sem píchnu, udělám další dlouhý sloupek. Takže nahodím, udělám dlouhý sloupek a zase dvě řetízková oka, jo, nahodím. Tady mám dlouhý sloupek, tohle vynechám, tady udělám další dlouhý sloupek, takže píchnu, udělám dlouhý sloupek. Tak, dvě řetízková oka, nahodím si, tady mám dlouhý sloupek, tohle oko vynechám, sem udělám další dlouhý sloupek. Tak, teď jsem se zamotala tady. Tak, a vidíte, co nám tam vzniká, jo? Takovýhle velký mezery. Takže stejným způsobem pokračuju až na konec té sedmé řady. Už se ztrácím. Jo, sedmou řadu myslím, že děláme. Jo, takže zase dvě řetízková oka, nesmím zapomenout. Nahodím, mám, vynechám, udělám. To je taková dobrá pomůcka. Tak, dvě řetízková oka. A zase se okouknu. Mám, vynechám, udělám. Já jsem nenahodila. Tak. Dvě řetízková oka, nahodím.
Mám, vynechám, udělám. Takže píchnu a dlouhý sloupek, věřitísková oka, nahodím. Jo, potom už si to samozřejmě nebudete muset říkat, protože se podíváte a přesně budete vědět, kam máte udělat ten dlouhý sloupek, jo. Takže takhle nějak to vypadá. Juchuchu, blížíme se ke konci. Tak zase si ukážeme ukončení té sedmé řady. Takže skončila jsem dlouhým sloupkem, udělám si dvě řetízková oka, mně už si to sem pomalu nevejde do záběru. Tak nahodím si, mám, vynechám, udělám, takže píchnu, dlouhý sloupek, tak, dvě řetízková oka a tady už mám tu náhradu, takže hned pod první řetízkové oko, které tam vidím, pevné oko. Tak ta první mezírka je trošičku užší než všechny ostatní, ale to vůbec nevadí, jo? No to nebude za stolik vidět. Tak, super, takže máme sedmou řadu, jdeme na osmou. Tak, jdeme na předposlední řadu, takže uděláme si zase náhradu za ten dlouhý sloupek. To už umíme. Tak, a teď. Tady, kde mi vznikla ta velká mezera, tam si udělám dva dlouhé sloupky, už jsme taky předtím dělali. Tak a teď potřebuji udělat ještě jeden dlouhý sloupek, tady nad tenhle dlouhý sloupek, to znamená tady do toho oka, které mi tam kouká, jo, tam píchnu a udělám třetí dlouhý sloupek. A teď zase do mezery udělám dva dlouhé sloupky, jeden a druhý a ten třetí udělám tady do toho očka, které mi tam kouká, jo. Tak, to znamená, že ho budu mít jako kdyby, takhle je budu mít ty dva nad sebou, jo. A zase jedu dál do mezery. Jeden dlouhý sloupek a druhý dlouhý sloupek a ten třetí dlouhý sloupek dělám nad ten z té předešlé řady, to znamená tady do toho oka. Je to tam krásně vidět, myslím si, že by to tam mělo jít prostě pěkně vidět. Tak a zase do mezery. Jeden dlouhý sloupek a druhý dlouhý sloupek a třetí dělám tady do toho očka. Jo. A zase do mezery. Jeden dlouhý sloupek. Druhý dlouhý sloupek a do očka třetí. Tak, tím se to zase trošičku zpevní, to prostírání, jo? Teď to jako ztratilo fazonu, ale tímhle se to zase zpevní. Takže to je předposlední řada, to znamená, do mezer děláme dva dlouhé sloupky a na dlouhý sloupek uděláme třetí dlouhý sloupek. Tak, no a poslední řada už budou jenom krátké sloupky. Jupí. Tak, dokončujeme předposlední osmou řadu. Takže do mezery dva dlouhé sloupky. Tak a třetí dlouhý sloupek do oka. Už si blížíme ke konci. Zase dva dlouhé sloupky do mezery. Třetí dlouhý sloupek do oka. Tak, mně už se to nevejde do záběru, sakra. Nevadí, to už vydržíme. Aj. Už se nám to chytlo na ten háček. Se vám doufám, taky stává, že to nestává jenom mně. Tak, zase pevným okem ukončíme řadu. Bych vám to ráda ukázala celý, ale jaksi se nám to nevejde do záběru, ale to nevadí, půlka stačí. Tak, máme teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 řad. No a devátá řada, to už jsou jenom krátké sloupky kolem dokola. Prosím vás, nic nepřidáváte, nikde nic nezdvojujete. Možná by si někdo řekl, že to bude mít tendenci se zvedat, ale když to nebudete utahovat,
ty krátké sloupky, tak se to opravdu zvedat nebude. Jo? To znamená, teď si na začátku uděláte jenom jedno řetízkové oko, tak píchnete hned do toho prvního očka krátký sloupek a takhle jedete kolem dokola. A opravdu, když to nebudete utahovat, jo, bude to tam jenom tak jako opravdu jako jenom jako lemík, nebude to utažený, tak se to opravdu nebude zvedat, jo, takže takhle bude lém kolem dokola. Tak, poslední řada, my jdeme úplně do závěru, do finiše, takže udělám poslední krátké sloupky. Tak, v tomhle případě já nepíchám úplně do toho posledního očka, které tam je. A to z toho důvodu, aby se mi tohle trošičku jako stáhlo k sobě, uzavřelo. Tak, takže ustřihnu si přízy, vytáhnu, to už známe i z košíčku. Tak, píchnu ze zadu po dvě nitky, protáhnu, tak. Tak. A udělám tím vlastně náhradu jakoby za ten jeden krátký sloupek. Jo, tak, tady nemám konec, no, ono se mi to nevejde celý do záběru, ale teď budu chvíli povídat, takže tohle to mi zbylo z toho jednoho klubíčka velkýho, jo, takže když byste třeba chtěli háčkovat 6 prostírání, si myslím, jako sadu na velký stůl, tak si myslím, že by vám stačilo 5 těch klubíček, protože z každého by vám prostě kousek zbylo a to by vám dalo dohromady podle mě na to poslední 6. prostírání. Teď otázka, jestli chcete napojovat. Já třeba ty konce, který vždycky ustřihnu, jo, ten konec tady plus vlastně ještě tady uprostřed je konec, tak to já ustřihnu a přitavím to tak, že to jako vůbec není vidět, že to tam je jako zatavený, jo. To znamená, že i když byste napojovali to 6. prostírání, jste měli z těch zbytků, tak si myslím, že úplně, úplně jako v pohodě, nebude to nic proti ničemu, je to ze spoda, takže to není vidět. Tak samozřejmě si tam nezapomeňte dát ideálně právě na ten konec, kde to máte ukončené, nějakou cedulku, nebo takhle si můžete dát nějakou svoji značku, nebo handmade a podobně. Tak a kolik to měří? Měří to 39 cm, jo. To prostírání, někdo si možná by si mohl říct, že je to příliš velký. Na někoho možná je. Kdo máte doma větší stůl, tak si myslím, že to je úplně ideální velikost. Mám to vyzkoušený. A i když si na to takhle potom položíte talíře, tak to vypadá to úplně parádně.